štěpný program, ve kterém jsou spojeny hudební, zpěvní, taneční, recitační a scénické výstupy. Ano, velmi, velmi výborně. Ovšem kabaret, když je komik. A když je komik, tak je co? Kabaret. To je pravda. A když je zpěvačka? Kabaret, když je zpěvačka a když je komik. Taky pravda, ale taky, když jsou diváci, prosím. Samozřejmě. No a opatři diváky, pro mě je to nejjednodušší. Samozřejmě, hejte, vezme se za kliku, já vám to předvedu. Máme kliku? Ano, prosím. Vidíte, jako vždy klika přijíždí. Tak prosím, pravou rukou chopím zde, levou rukou vezmu za kliku, otevřu. Ono je zamčíno. Píšte, nejsou vůbec. A prosím, my to nenáš myšlení, tady nejsou děti, ale... Ano, to je píšte. Všichni tři vám přejeme tu na startu, aby dobrá nálada vás neminula. Tak zdravíme pány kluky, zdravíme i malé slečny, tak zdravíme i partu co partu. Kdo z vás bude chtít, za chviličku spatří v televizním kabaretu pro děti. Jak co nemá být, patří, zkrátka, co je všechno dobré, věděti. Dnes například o módě. Lá, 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 lá. 10, 9, 8, 7, 6 až 0. Všichni tři vám přejeme tu na startu, aby dobrá nálada vás neminula. Tak zdravíme pány kluky, zdravíme i malé slečny, tak zdravíme i partu co partu. Tak zdravíme pány kluky, zdravíme i malé slečny, tak zdravíme i partu co partu. Poslouchejte, jak to? Jak to, že jste vůbec... Jak to, že jste... Jak to, že jste přišli ze skříně? Protože ve skříně je co? Červotoč. Šatý přece. Ajeje, tak to nás čeká modní přehlídka. A myslíš, holčičko, že ti to sluší? Ano, mamince ten klobouk sluší taky. Prosím, přátelé, toto je kabátek po velmi dlouhé starší sestře. Ne, kabát mi šila maminka podle poslední módy. Kamera, tady povor, hozor, hovor, pozor. Hola, hola, chlapče, příroda volá, což? To je možné, a já jdu do divadla. Ale prosím tebe, a ve které hře statuješ? Jdu jako divák, prosím. A prosím, tady nemusím hádat, to jsou šaty, které šila maminka podle poslední módy. Ne, tyhle šaty jsou po velmi dlouhé starší sestře. A teď bych si zase dovolila hádat já. Tak co, do divadla, na výstavu, no? Přece na hřiště. Do divadla bych si vzala úplně něco jiné. Já vím, paruku po velmi dlouhé starší ale sestře, prosím, že? Co to pořád máte s tou velmi dlouhou starší sestrou? To je teda opravdu velice vtipné. Už to vůbec není žádný vtip. Promiňte. Děti šli na hřiště a zapomněli si doma svačinu. Já jsem totiž jejich velmi dlouhá starší sestra. A měl jste pravdu, nebo ne? Vidíte to, ale tohle to jsou zatím první děti, které se oblékly správně. Jdou na hřiště a vzali si sportovní oblečení, prosím. Já jdu do divadla, mám správné šaty. Ano, protože do divadla se oblékáme. Jak? Já to dám, holčička. Ano. Já nechci do divadla. Ale okurka, neboj se, prosím tě. Kluci do divadla nenosej sukně. Kluci do divadla nosej co? Vyže!
Zkrátka oblékáme se tak, jak je to vhodné. A o tom, co je vhodné a nevhodné, co je vkusné a nevkusné... Počkej, teď, panko, zpěvačka to dopoví. Prosím, prosím. Jak co nemá být. Jak co nemá být. A jak co se patří. A jak co se patří. O tom je náš kabaret. O tom je náš kabaret. Haló, haló. Na třetí nástupiště právě přijela zrychlená skříň do kabaretu o módě. Pojďte, šup, balíme nastupovat. Moje zlatá, kamarádko moje věrná, drahá polovičko mých kalohot, co s tebou teď budu dělat? Jak jsme se spolu naběhali, co jsme všecko spolu viděli, je. A co jsem se nastál na tebe, tu frontu, tu zexu tenkrát, táhla se vodičkovou ulicí kolem Štěpánky. Ne, kolem Štěpánský takhle, potom pasáží Lucerna. Je tam, já jsem se vám naspíval něco. Vážně? Tam já jsem se, děti, naspíval, představte si. No, ale co lidi po mně všechno házeli, to jste neměli. No, já měl všechno doma, já měl rajčata, okurky. Jednou dokonce po mně hodili, no to ani nebudu jmenovat, to takový obrovský meloun, já ho kutál před sebou až domů. Vajíčka jsem měl čerstvý, ovšem rozbitý. Pepíčku, jestli o tom nevíš, tak se loučíš s nohavicí. No jo. A jo, no nohavičko moje, no podívej se, tak se musíme rozloučit. Půjčte mi nůžky. Ale prosím tě, to se dá udělat jinak než nůžkama. Myslíš pilou, Štěpánko? Máš pravdu. Nohavice za nic nemůže. Nohavičko, depá, tebe zachráním. Nohu strestám. Nohu a zároveň strestám i sebe. Ale já nemyslím ani nůžky, ani pilu. To je vidět, Pepo, že neznáš Čendu Čistíka. No a ten mezi nás teď přijde přímo pohádkou. Čenda co, či Čenda? Pepíčku, no. Uklidni se, no. Ukázni se, cucej, bude pohádka. Děti,
Pohádka přišla mezi nás. Tak se pojďte posadit, honem. Sedíte všichni? Ano. Poslouchejte. Byla jednou jedna číhavá a veskrze špatná skvrna. Chodila se svým kufrem po světě a všude způsobila nějakou nepříjemnost. V tom kufru měla různé převleky. Mohla být třeba skvrnou od zmrzliny, od inkoustu, od bláta nebo dokonce od gulášu. Zkrátka měla těch převleků zrovna jako detektiv. Jednou si ta skvrna zasedla na kluka, který se jmenoval Péťa. Skákala na něj ve všech podobách a největší legraci měla z toho, když se Péťovi v ulici začalo říkat skvrnitý Péťa. No Péťa z toho byl celý nešťastný, ale nemohl si nějak pomoct. Ráno vycházel v čistých, nažehlených šatech a už v poledne, prosím, vypadal jako hastroš do zelí. Jednou na vyvážce za městem foukl Péťa jen tak ze zvědavosti do roury od kamen a v mžiku se změnil v dokonalého komíníka. Saze na něm visely jako pavučiny. Totiž v té rouře, to vám snad ani nemusím říkat, číhala skvrna převlečená za saze. Kdyby byl Péťa tunel, tak by to snad nikomu nevadilo, ale protože byl žákem 2B, všichni se smáli a zvlášť vybraní uličníci na něj pokřikovali dechte, kopíráku, asfalte, černidlo, černošice. Na vyvážce měl boudu pes František. Byl to starý psí děda, který už očichal něco cest. Co pak, Péťo? Ty jsi byl u moře, že seš tak opálený? Ach jo, mám já to život. Pořád jsem nějak ušpiněný, zamatlaný, zapatlaný. Lepí se na mě jedna skvrna za druhou. To dělá ta skvrna skvrnitá, potvůrka číhavá, veskrze špatná. Před léty jsem sloužil jako přečítač novin jednomu starému pánovi a četl jsem, že na tuhle skvrnu vyzraje nějaký čistík. Prejčenda čistí. Co? Je, a kde bych ho našel? Za třemi křižovatkami a jedním podchodem je království, které se jmenuje Velká drogérie. Tam se ptej po čistíkovi. Péťa se celý rozářil, zavískl se, otočil se na podpadku a plácl sebou rovnou do nocek smaltu. Těsně u vyvážky se totiž začínal stavět dům. Pes František jenom zakroutil hlavou nad Péťovou zoufalostí. Péťa vešel do drogerie a tam v koutě u dveří měl svůj domeček z láhve Čenda Čistík. Péťa slušně zaklepal, dveře se otevřely a Čenda Čistík vykoukl ven. Čistírna s tebou, co je moučný chlapče? No a to je to, já právě nejsem žádný moučný chlapec, ani asfalt, ani kopírák, ani skvrnitý Péťa. Já jsem normální Petr Nováček, žák 2B z Prahy 2. Je to možný, těší mě, ale vypadáš úplně jinak než normální Petrové Novákové. No, no právě proto jsem tady, čistíku, musíš mi pomoct. Číhá na mne skvrna, skáče na mě jako vteklý pes. Včera, zítra, dnes jsem pořád špinavý a zapatlaný, čistíku, čendíku, pomoct. Ale klid, samozřejmě, neboj se, Péťo, o toho jsem tady, samozřejmě ti pomůžu, jen si přichystám svoje čistící autíčko. Aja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 j
skvrna řekla, vzala nohy na ramena a začala utíkat pryč. To ovšem pro Čendu nebylo žádné překvapení. Naskočil do svého čistícího autíčka a nastala taková honička, že padaly tašky se střechy a pánům vlasy z hlavy. Stoj, nebo čistím. Když se zastavím, stejně budeš čistit. To je pravda. Je ale mazaná. Čenda přidal plyn, zapnul samočinné řízení, rozpřáhl se a s výkřikem to ti posílá Jitřenka, plácl rovnou doprostřed skvrny. Ozvalo se zasyčení, asi jako když přeteče mléko na plotně, taky trochu čmoudu z toho bylo a skvrna nikde. Čenda otočil autíčko a vrátil se zpět do drogérie, kde čekal Péťa. Je, a je to, skvrna se vypařila. Už nebudu mít špinavé kalhoty, ani svetr, ani kabát, ani čepici. Čistí chlapík, tráhy. Ne, kamaráde, skvrna dostala jen za vyučenou. Teď se někde v koutě tetelí, ale až se vytetelí, zas bude číhat. A to jsem ti chtěl říct, na své šaty musíš dávat pozor, nesmíš být zbrklý. Skvrna ta číhá především na kluky, jako si ty. Zapij si to za uši, Petře Nováku. To řekl Čenda Čistík, nastartoval auto a odjel.
No a tak jako pomohl Péťovi, pomáhá i dalším holčičkám a klukům udržovat jejich šaty v čistotě. Výborně, Čenda čistí, výborně. Skutečně, já můžu říct, nohavička čistá. No, to jsem ti říkala, no, Čenda pomohl. No, představ si, tohle, co se dozvěděl můj otec, jak jsem zrychtoval nohavice, jak mě přerazil na dva pepy. Je, víš, že jsi teď řekl strašně zajímavou věc. Jo? No. Ten kluk je tak chytrej, viď, Štěpán? Je, Jitko, ale neví o tom. Jak to? No, tatínek by ho možná za ty zničené nohavice, nebo za tu zničenou nohavici, přerazil na dva pepy, ale takováhle přísnost by byla na místě u úplně jiného případu. Ty to na nás pěkně rafičíš, Štěpánko. No, řekni to. Ne, klidně to. No, že zas budeme něco hrát, to že víš, jo? Že budete. Já budu princezna. No, počkej, Jitko. Ale budeš skoro princezna. Jo, no. Prýma, já si udělám culíky. No, ty si udělej culíky a já už vidím, že mě necháte hrát takovýho starýho rachitického dědouška zase, jo. Dáte mi fajfku, kterou budu žvejkat. Ne, ty budeš tatínek. Tak hodný tatínek, až nám tě bude líto. Tak hraj. No tak pojďme, to můžeme. Jsem dneska nevrla. Ale co pak, dceruško, beruško moje? Co pak Kaňka zlobilka poškádla tvůj sešítek? Či známka nedobrá ti vzala náladu? Co pak se ti stalo? Jsem nevrla, jsem dneska velmi, velmi nevrla. Kašparová měla nový svetr, Nerudná nové korále, Šloufková halenku a všechny dohromady měly ty pruhované punčochy, co jsou teď tak v módě. A já ne, a ne, a ne. Dceruško moje, ale všecko napravíme, podívej se, koupíme bílý punčošky, koupíme fixy a budeme celé odpoledne prouškovat. Naprouškujeme, beruško moje, anebo zalov ve skřínce, třeba něco krásného objevíš. A lovím, nic nevidím, nic na sebe nemám, nic pič. No jo? Já vlastně nejenom, že nemám ty pruhované punčochy, ale já vlastně vůbec nemám nic na sebe. Ale dceruško moje, no tak podívej se, co ten svetříček z Tuzexu, ten kožíšek novej, ta sukínka, kalhotky, botičky, co pak? Z módy, všechno z módy. Ale já to tak můj královský oče nenechám. Pošlete okamžitě pro nejlepší krejčí a švadliny, nejlepší z nejlepších celého království. Klidně pokračuj, nevadí ti jakože hrašiný divadlo, viď? Je to boždý tohle? Promiň, pardon, Pepo, je... Mě se neomlouvej. Promiňte, malí televizní diváci, za malou chybičku, která se vloudila do našeho skeče. Děkujeme vám. Prosím vás, promiňte jí to. Co tu ještě stojíš? Kde mám ty punčochy? Ale již běžím, dceruško moje, již běžím. Pojďte všichni krajčíci celého království, pojďte švadlenky. Šíte. Já už taky šílim, to není možný. Promiňte, vážení malí diváci, zase se nám vloudilo něco do našeho malého skeče. Ale dceruško, promiň fakturantovi módy neznalému, prosím tě, ty punčošky mají být prouškovány jak? Jako šraňky? A nebo jako když od zhora dolů, jako když deštík padá? Ale ne, od zhora dolů, jako když deštík padá. Příčně, jako sklopené šraňky neboli závory. Ano. Tak jako deštík ne, jako šraňky ano, ano, že? To se bude dobře pamatovat, již běžím, dceruško, již běžím, ne, že ne, již ano, prosím, běžím, již pádím, již se vrhám, jsme skříně pomdrali. A uplynul týden. Teleška, kam se to lidi nastěhovali, prosím vás? Já vám, Svečínko, tady nesu telegram až Budějc. Děkuju vám, starý dobrý poštovní holube. Svečínko, kdybych byl starý poštovní holub, sedím na bydle, nelítám s telegramama. Krásná příjemkyně. Jezdím po priorech, stop. Puncovsky nejsou, stop. Zvlastené jako závorky, stop. Tata. A uplynul měsíc. Je, TVčka, lidi, kam jste se to nastěhovali? Já už abych si bral k vám žebřík. Slečínko, nesu vám tadyhle telegram až z Hongkongu. Děkuju vám, starý dobrý poštovní holub. Jo, u vás starý poštovní holub, Slečínko, kdyby byl starý poštovní holub, sedím na bydle a nalítám s telegramama. Krásná příjemkyně. Puncovsky nikde, stop. Je tu horko, stop. Tata, stop.
uplynul rok. To je výška, kam se to lidi nastěhovali, vy se stěhujete každý rok čím dál tím veš. Sečínko, nesu vám tady na telegram, je to až z Austrálie. Děkuju vám, starý dobrý poštovní holube. Kde je u vás tady poštovní holub? Kdyby byl poštovní holub, prosím vás, tak sedím na bydle a nejí tam s telegramem, a co dělá tatík? Doručujte potichu, radím vám dobré. Děkuju, prosím, odcházím. V Austrálii silený vedro, stop. Puncovsky nikde, stop. Bydlím za tím u jednoho klokana, stop. Zdraví tata, stop. Ale ta plynula až jednou. Mám je, vodu. Poslyšte, nejste vy náhodou od osvobozené domácnosti, nejdete na ta okna, co? Pít, dejte mi napít, mám je. Žíznivý myči. Tady je slušná televize, tady se hraje. Odveďte si laskavě, poctivě svou práci. Ale, teď já jsem tvůj otec, dceruško. No, nazdar. Zdar, dceruško, zdar. Hele, punčošky, sténal jsem je. Proběhal jsem celý svět, všude jsem se pídil, nikde nebyli. Až v Jižní Americe, představ si, seděl jsem na stadionu Maracana. Koukám najednou a pravý křídlo má tyhle punčošky. Vběhnul jsem za nich, když kopal roh, nic neviděl, já jsem mu je stáhnul. On nic netušil, ovšem ty ostatní lidi, ty mě hnali, 200 000 lidí. Mě hnalo moře, nemoře, stát, nestát, až jsem k metru, a protože neměli naše korunky, stateční turnikety za mnou nepustil, dceruško, tady jsou punčošky, pít, dej mi napít. No ale táto, no tak si se proběhnul po světě, no bože, no aspoň si viděl ku světa, no, jenomže ty punčochy, ty už jsou rok z módy, víš, jaké se teď nosí z punčochy? Jako když prší. Je to len to možné, jak mě vždycky někdo nahrábne. Tak já stojím frontu u prioru, abych se jenal punčochy, aby byla rekvizita, aby malý divák měl velký zážitek, no. A co teď? Co ty seš prosím tě zač? Co seš vůbec zač? Řekni mi. To je paní Móda! No ano, to je paní Móda! A já jsem návrhář a proto s ním musím držet krok. Koukejte, jak dohlejte se, dívejte se na to. Já už to tady dechám, já už to šílim, já jsem šílený návrhář. Vládkyně moje, krasavice, diktuj, už si píšu, no. No něco diktuj. Co mám dělat? Diktuj mu něco. Píš si, máma má maso, Emma mám mámu, žádnou stopu, žádnou zajíce, já chci znát kolekce, co se bude nosit příští rok, jestli tepláčky, mašličky, fyžička, zelená, žlutá, oranžová, tesil, tweed, no. Já se bojím. Ty se bojíš, ty já nekoušu, já kreslím. Prosím vás, dejte pokoj, nám tady strašíte děti. Já, že straším děti? Víte vy vůbec, jak se straší děti? Takhle, helejte. Tak se straší děti. Dejte pokoj, on neumí ani strašit děti. Podívejte se, děti se straší takhle. Pojď sem, děvenko, pojď sem, pojď ke mně, pojď. Je, no vidíte, takhle se straší děti. A já už toho vám dost. Tady nebudeme dělat kabaret na strašení děti. To jsem já, Cecile. Paní Móda. Jdeš? Slyšeli jste to? Jdu, musím držet krok s Módou. Rok co rok, tvůj Cecil je ti v patách. Vážení přítomní, přítomní vážení, tísněn časem a rulákem vám předvedu některé praktické, a to prosím potrhuji, praktické ukázky, praktické módy, se kterou hodlám vybafnout na příští rok. Buaf! Jdu ve vašich očích otázku, povíš nám něco o sobě, o svých plánech a úmyslech? A já odpovídám, ano, povím. Jsem skromným návrhářem modelů, jsem krejčíkem a švadlenkou v jedné osobě a co nejvíce, jejich velkým přítelem a obdivovatelem. No děcka, tleskejte. Pojďte, bravo. No jste správně. Jsem váš a jsem dojat. A vítám první model.
hlobouček pro záškoláky. V tomto nenápadném modelu se může majitel pohybovat v bezprostřední blízkosti školy, aniž by budil podezření učitelského sboru dívajícího se z okna, či náhodně kolem jdoucích jako inspektora, ředitele nebo školníka. Ano, klaníme se, zatleskáme a vítáme další. Joj, dovolte mi výkřik nadšení. Joj, senzace příští sezony. Model plavek pro zdolání kanálu La Manche. Maličkou poznámečku dovolte. Nemáme-li po ruce kanál La Manche, doláme vody jiné. Můžeme dolat Berounku, můžeme dolat bazén v Podolí, ale k věci. Tento model vychází z geniálního nápadu, že ve dvou se to lépe plave. Umdlévají paže prvního plavce? Ptám se, odpovídám, umdlévají. Co budeme dělat? Tonout? Ale v žádném případě ne. Stačí dát znamení a plavec, nesoucí se na zádech prvního plavce, zanechá čtení či opalování, převrátí se do vln, kterýmžto obratem plavec, který plaval a umdléval, se ocitá na zádech plavce, který neplaval a neumdléval. Je to jednoduché a my zatleskáme. Modelu i návrháři, ano, ano. A zpátky mám... pozor. Přišla chvíle němého úžasu. Kapsička vedle kapsičky. Ruku na srdce, přátelé. Kdo z vás někdy nekutil? Kutil jsem já? No dnes kutíte vy. Ovšem já kutil bez kapsiček, protože nebyl žádný geniální návrhář Cecil. Nebylo totiž kapsiček, ale dnes, přátelé, oblek pro domácí kutily. Kapsička vedle kapsičky, kapsička na kuličky, kapsička tady na kleštičky, kapsička na morčátku, no prostě kapsička na všecko. No a co pak to máme? Co to tam máme v ruce? Je to plánek? Je to mapka? Je to orientační kapsičkový plánek, podle kterého poznáme, co v které kapsičce máme. Tleskáme, máme bravo, bravo! A vítáme další model, další. Přátelé, v historii školní docházky je tento model převratnou událostí. Školní pyžamo! Určeno chronickým školním spáčům s vhodně řešeným vzorkem, který umožní splynout s rozevřeným školním přežitem. Ano, přátelé, slov netřeba, nápad sám chválí svého návrháře. A co nám to přichází teď? Velice hezký modní doplněk, určený dětem, hrajícím si v hluku našich sídlišť. Je to, přátelé, co to je? Ano. Přijdou chvíle, kdy máme hlad při hře. A co se stane? Uslyší naše kručení a náš tenký hlásek maminka v 10. patře? Neuslyší. No co budeme dělat? Pískneme? Pískne, holčičko, pískni. Ona neumí. Kdo umí pískat? Pískneme? Ano? Už maminku máme v 10. patře u okénka. Ano? My rozevřeme deštník a tím projevíme své přání. Mami, já mám hlad. No, je to jasné, je to jednoduché. Opět tleskáme, protože se nám to jako obvykle líbí. Tak, a už tu. Pozor, z toho nikdy nevyrostu. Nemluvím o sobě, ale o dalším modelu, protože v tomto modelu můžeme chodit od první dětský kručku až do nekonečna. Ano. Opět tleskáme, nápad sám chválí svého návrháře, bravo, bravo. Ale, poslední model, pozor. Ve svém jednoduchém střihu vychází z podzimních prací našich družstevníků. Je to oblek pro neposedy. Obsahem pytle je neposeda, který se rázem promění v posedu. Ano, nic nerozbije, nic nerozhází. Nic neponičí a jenom hopsa. Koukejte jak hopsa. Hopsa. Ano, můžeme použít mašličku také kolem krčku hezkých pastelových babiček. Přátelé, já se děkuji, já se klaním, úctivě děkuji. Tak, co jste tomu říkali? No, tedy jako legrace to byla docela zábava, no co? No, jistě, já si myslím, že ty vaše modely, pane Cecile, by měly být vloženy do komůrky černé. Ano. Kde by je lidské oko nespatřilo. Správně. To, že byste udělal? Vy oděvní barbare, vy... Já se tady rozčiluji vůbec, já vás chápu. Vy jste ještě v šoku? No jistě, vy si teprve musíte zvyknout. Ale až si zvyknete, pane, to bude. Já mám nápad. Zapějme ódu na paní módu. Moment, pane Cecile, vy jste nám asi nerozuměl. My jaksi ty vaše nápady nechceme, víte? Ano, ani nechceme pět ódu na paní módu, protože móda má sloužit nám a ne my jí. Nemám pravdu, děti? Ano!
pane Cecile, bude to pro vás nemilé, ovšem ty vaše nápady jsou pro kočku, jo, my jsme pro módu nevšední, k čemu však být hned výstřední, aby na nás každý koukal po očku. Máte nápady střeštěné, jen neříkejte nám, že ne, jenom, že my máme rádi věci vkusné. Co kdybychom se dohodli na střímosti a pohodlí? Po tom, co zpíváte, odpovídám just ne. Schodu. Nepřestává se točit svět. Zkuste se zítra zamyslet. K čemu, prosím vás, věčně chcete předhánět módu? Pohleďte, pane Cecile, tohle je moje košile, ve které se cítím zcela báječně. Pojďte zaspívat, ty vaše výmysly jsou zbytečné. Letí, letí! Do století.